bezstarostná léta mezi 13 a 14. Později se dozvíme, že tento věk je jednou z nejdůležitějších etap lidského vývoje. Je to doba, ve které se formují morální zábrany. Budeme-li pátrat dál mezi staršími, už mladistvými delikventy, dozvíme se, že 85% z nich začalo svou kriminálně trestnou činnost ve věku 13-14 let. Činnost u dětí, to se zdá něčím neskutečným, vzdáleným. Svádí nás mnohdy k mávnutí ruky. Jenomže nesmlouvavé statistiky hovoří o tom, že procento populace, která se dopouští dětských kriminálních činů, stále stoupá. Co teď? Nechat věc plavat? Vždyť jde o jednu jedinou korunu. Co pak tady lze mluvit o trestné činnosti? Kdo z rodičů takový přestupek uzná? A SNB má svých starostí až nad hlavu. A tak se jednokorunová hloupost nechá zapadnout. Dětských her vniká nový prvek, zdánlivě nenebezpečný. Jenomže statistiky opět dokazují posun kriminality už do dětského věku. V konfliktních situacích slýcháváme stále stejné. Rošťáci jen práce dovedou, prát a blbnout. Cože, sebral ti kolo? No a co? Chtěl se svést, nemá asi vlastní. A vůbec, jděte od sebe. Narození. 14. narozeniny. Takové, které se oslavují pořádným dětským mejdanem. Hele, kluci, dáme si sem gota, ne? Já jel tudy, kam ve silnic pás. Chvíli z lásky, chvíli z nudy sháněl holky vás. Toulal jsem se jenom já a vůz. Dál se viděl hodně dívčích průz. Kdo by v tu chvíli myslel na vzdálené výchovné problémy a strašil děti tvrzením, že téměř třetina trestných činů byla spáchána pod vlivem alkoholu.
a že vždycky byl někde začátek. Já si myslel, že tam na mě čeká. Já tam pobyl víc než dva dny. Já jsem dlouho přesvědčený, že se člověk časem změní. Láhev sektu? Prosím vás, co na tom je? Vždyť přesně tak to vídají u svých rodičů. Žil jsem zkrátka léta v bludu, že bez tebe klidně budu o samotě žít. Teď se za to trochu stydím, neboť stačí, když tě vidím. Hej, hej, baby, já už vím. A pořád? Napomínat? Proč? Vždyť 14. narozeniny jsou jen jednou v životě a my přece nechceme být úzkoprsí. Se mění v násilí. Kde hledat souvislost s faktem, že právě trestná činnost násilné povahy je u mladistvých hned na druhé, právě za krádežemi. Statistická křivka násilných trestných činů strmě stoupá. Ukazovala-li v roce 1969 na 4,2%, pak tento podíl činil v roce 1970 už 10%. My chodíme okolo a všechno chápeme jako dětskou hru. A přitom zapomínáme, že pro 85% mladistvých delikventů začal konflikt s paragrafy už v dětském věku. Za trestné činy loupeže podle paragrafu 234 odstavec 1. trestního zákona a rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví podle paragrafu 132 odstavec 1. trestního zákona k nepodmíněným trestům odnětí svobody. Těžko se hledají souvislosti soudního líčení a zapomenutých maličkostí mezi 13 a 14 lety. Zahajují hlavní líčení v trestní věci proti mladistvé obžalované Janě Novotné pro trestný čin příživnictví podle paragrafu 203 trestního zákona. Žádám prokurátora, aby... 85% mladistvých delikventů začalo maličkostmi. Nic neříkajícími maličkostmi. V průběhu hlavního líčení bylo pak nepochybně prokázáno, že obžalovaní se dopustili závažného násilného trestného činu znásilnění podle paragrafu 241 odstavec 1 trestního zákona a pokusu trestného činu znásilnění podle paragrafu 8 odstavec 1. Souvislosti jsou nepříjemné. Hledat je, to znamená nejčastěji obviňovat sám sebe. Jsou to děti. Dnes jim je 13, 14 let. Věk, kdy ještě můžeme křiklavých 85% opravit. Buď směrem nahoru, nebo směrem dolů.